Chceš koupit nebo prodat coiny FIA FC24? Tak naši stránku fifacoin.com a zadej kód CASTER pro 5% slevu. Navíc pro nově registrované uživatele platí stava 7% na první objednávku. Nakupuj na vlastní riziko. Každopádně ale nám začíná víkendová liga, kde máme pár nováčků, a to Cristiana Ronalda, Seedorfa, Desaiho, no a to je asi všechno. Na lavičce je tady ještě novej, tady ten Francisco Concejao. Balogun, no tady musíme tak něco vymyslet, no i když možná ne. To Xaviho chci dát na lávku. Xaviho chci dát na lávku, ale Baloguna bych si tady. Ne, dáme tam Xaviho místo, nevím koho. Proti nám Van der Sar, Van Dijk, kde se jich, ne, to je dobrý tým. No, Bastoni. Darvizi, nice. Schmeichel, Puyol, Rijkaard, Hernández, Gerrard, Seedorf, Garnacho, Núñez, Puškáš, Charlotte, má Puškáš, je závěděl, už ho taky chci. Uf, aspoň, že Garnacho. Alejandro. Dobře, Darvizi, 2-0, jako nebude neskutečné, že bude mít tu 9-8. Neuer, Van Dijk, Maldini, Hernández, Kimi, Chulit, tak Xirxi, Ronaldo, ježiš, Marita mě uhlavičkuje. Alejandro. Alejandro. To je gol, jo, no tak to je něco. Darwin. Pendum. Darwin. Ano, Bruno Guimarães. Hurá, konečně. No pozor, ještě 3-2. Schmeichel, Bissek, Rüdiger, Ona Batle, Vieira na hostování, Seedorf na hostování, Martinez, Krajf, to je solidní tým. Pendu nádera, týpek mluvuje, bude dobrý. Hele, Darvizi, ano. Píšiš, to seš ty. Na to je gol? Van der Sar, Volker, Koeman, Guardiola, Adams, Valverde, Smithson, Simons, taky pěkný, taky pěkný. Jseš línej na krok, ty vole, ale dobře. Děkuju za uhnutí, Cunil. Nice, Seedorf. Van der Sar, Bissek, Van de Ven. Soulidný, soulidný. Chyba. To byla blbina. Na přední, yes. Yes, Alejandro. A zdrhej Darvi. Darvizi. Ano, 3-1. Pendu. Sí. Kam já ho trefím? Taková obrovská chyba. Ježišmarja, on mě ještě prostřelí mezi dvouma, no tak to je bullshit, ale. Darwin! Ano, nádherná combination. Wow, tady někdo vaří, ty vole. A, bez týmečku, no jo. Já můžeme dát druhého takovejhle. Nice. Petr Čech, Thiago Silva, Koeman, Sabitzer, Bellingham, to je Sorlot, Felix, dobrý tým. Nice, Pendu. No. Yes. 2-0. Nice, Garnacho. Let's go, to bylo dobrý, ale nevypíná, jo. Schmeichel, Christensen, Guardiola, Di Marco, Rodri, Simons, Kroos, Núñez, Depay, Rafinha, taky daleko v sezóně, na rozdíl od nás. Pendu.
Nice, Xavi Simons, dobré. Pickford, Romero, ale jo, je to dobrý tým. To je dobrý tým tohle. Nice. Týmeček, Royce, McManaman, Nkunku, no, jsem na to zvědavej. Ter Stegen, Rüdiger, zajímavý tým, zajímavý. Yes. Jasia, Zesai, Guardiol, to je taky pěkný tým. Nice. Rank 3 na mainu, zde máme balíčky, ale asi žádná sláva, uvidíme co padne z těch piků, minule padl Cristiano Ronaldo, jsem zvědavý co padne teďkon, jdeme na to, první tots pick, kde máme, vezmeme třeba Koulibalyho, tam si Jamal musí, ale toho už máme, no druhý tots pick a tady je, vezmeme Declan Rice jako rating, asi bychom mohli, já ho hnedka někam hodím. 8-4 plus piky Eurozemě, tak schválně spadne nějaká ikona nebo něco takového, bylo by to super, ale úplně v to nevěřím. První pick je Joshua Kimmich, druhý pick zde máme Rodryho, 8-9, to je taky pěkný, no a poslední pick, pojď nějaký promíčko, prosím, ne, Luka Modrič 8-7, GG. No a začneme obchodovatelným 100k packem, kde není žádný promíčko a doufám, že dneska packneme nějakou promokartu, určitě bych se nezlobil, protože strašně dlouho jsme žádnou promokartu neměli a tak bych ji tady dneska opravdu rád viděl, ale nikdy nevíš, hele, ještě když víme, jaký nemáme štěstí. Každopádně jako jdeme na obchodovatelný 125k pack, kde promokarta taky není. Máme tady španělsko EZ, no jasně, Parejo, klasika, ne, tak ani to ne. To bude kdo? To bude Pedri, bude to aspoň Pedri, vypadá to, ne. Je to Patrick Guerra 8-7, tak nice. 8-8, Virs 8-5, jako aspoň něco, hele. 5x8-3 plus přední země Eura, bude tady promo? Nebude tady promo. Je tady totiž Francie SO, Arsenal, to bude Saliba. A Saliba podle mě má 8-3, ne jo. 5-8-3, tak to je hodně dobrý. 5x8-3 plus Copa America. Bez proma. skipneme to. To byla asi Argentina, to byla asi Lautaro Martinez, je tomu tak a jinak 8-3. Super zatím odměny. Tots Pack Ultimate Tots 9-4 plus 3 hráči. Padne tady Kylian Mbappé. Máme tady Golovina, který je 9-4 a uvidíme, kdo přijde s mistrem Golovinem. Prosím, ať je to Kylian Mbappé. Není, je to Declan Rice, který my podle mě už 100% máme. Nebo jak toho jedinýho nemáme. OK. Golovina Stanway tady jsou. OK. 5x8-3 plus obchodovatelný. Bez proma. Anglie, POčko. No, Trent Alexander-Arnold, double walkout tady je. Takže skipneme, víme, že to máme ještě jeden volkoutíček minimálně a jo, Pajor, super. 2x87 plus neobchodovatelný, není promo, prostě není, Brazílie, SOčko, to je Marquinhos, uvidíme, kdo přijde s Marquinhosem, ale teda EA, čiňte se, Endler a Marquinhos. 4x87 plus, tak pojď, yes, to je Košta, to je Rui Košta. Ale ještě tam s ním něco bude teda v tom případě. A s ním tam bude Cordoba. OK, Košta a Cordoba. To by docela šlo, dvě promokartičky, dvě hero promokartičky a
Jo, to není zlý. No a na závěr si dáme 3 piky 8-5+. První pik 8-5+ a máme tady 8-8 Edersona. Ale pojďme promo, pojďme ikonu. Druhý pik 8-5+, trošičku zalagnutej a je tady aspoň Sanchez, aspoň ta ikonka, je to tady. Let's go, sice k ničemu, ale dobrý, padla a to je důležitě ještě McManaman na závěr. No tak, dobrý, tady ty 8-5+ piky nás docela zachránili. Ukaž mi, toho Hugo Sanchez má finesu. Pětkový skilly, to není zase tak špatný. No ale jako musím říct, že je docela soulit. Já toho puškáša asi nestihnu, to vypadá. Ach jo, ale já ho hrozně chci. Každopádně pro dnešek to už vážně bude všechno. Já budu moc rád za like, do komentářů mi napište, co vám nejlepšího padlo z tady toho proma. No a v komentářích najdete i odkaz na můj nový YouTube channel, kde se věnuju reálnému fotbalu, tak budu moc rád, že mi nahodíte odběr a celkem mi tam podpoříte. V pátek dám nejspíš stream tady na YouTube, tak to očekávejte. No a vidíme se opět zítra. Mějte se krásně a čau.